Vítám vás u dalšího dílu pořadu Plzeň v kostce. V dnešní první reportáži se podíváme na Božkovský ostrov, přes který vede nová cyklostezka. Z Brusu Nový přístup se v neděli 24. srpna otevřel pro chodce a cyklisty, kteří se chtějí dostat na Božkovský ostrov. Z ulice k jezu vede do areálu nová lávka, která je součástí cyklostezky. Můstek i cesta patří do projektu Greenways. Ten přináší obyvatelům Plzně možnost každodenní relaxace a současně podporuje způsob bezpečné dopravy. Otevření lávky provázel program se spoustou zábavy, sportu i hudebních vystoupení. Užívali si ho dospělí, děti i cyklisté. Další plzeňskou novinkou je portál nazvaný Elektronické podání občana. Ten nahradil dosavadní elektronickou podatelnu a umožňuje lidem na webové stránce epo.plzeň.eu vyplnit prozatím 30 interaktivních formulářů. Kromě těchto 30 elektronických formulářů samozřejmě portál obsahuje i informace nebo odkazy na další zatím neelektronické formuláře. Buď jsou tam ve formě PDF souboru, co znamená možnost vytisknutí a ručního vyplnění, anebo jsou tam formou odkazu na stránky například ministerstva. Online formuláře slouží pro řešení různých životních situací ve vztahu k magistrátu města Plzně i úřadům městských obvodů. Lidé je můžou vyplnit doma, na úřad pak už donesou jen vytištěnou verzi k ověření totožnosti. Pokud navíc používají elektronický podpis, je proces ještě jednodušší. V případě, že má maminka elektronický podpis, tak vyplnit například žádost o nový byt nebo žádost o svěření městského bytu, elektronicky podepsat a odeslat a není nutné nikam chodit. Nová aplikace umožňuje také založit si uživatelský účet. Jeho zřízení usnadní vyplňování formulářů. Alej kilometrovka, která spojuje Kalikovský mlýn s Lochotinským parkem, se dočká obnovy. Stromořadí vysázené koncem 19. století je od roku 1987 chráněné a teď ho čekají 3 etapy regenerace. Kilometrovka už má něco za sebou, je zhruba 100 letá a vyskytují se zde dřeviny, které jsou krátkověké a už nějaké opatření si zaslouží. Město získalo asi 510 tisíc korun na obnovu aleje z výzvy zaměřené na obnovu krajinných struktur z operačního programu životního prostředí a státního fondu životního prostředí. Uzavření smlouvy musí ještě schválit zastupitelstvo. Potom začne správa veřejného statku s ošetřováním bezmála 200 stromů. Zdravotní řezy, bezpečnostní řezy, řezy na podchodnou výšku, redukční řezy, potom jsou tam opatření, která budou v zimě prováděna, což je kácení nebezpečných stromů. Zejména o vrby olše a topoly se odborníci postarají v první etapě, která by měla být hotová do konce listopadu. Následující léta se bude opět dělat zase zdravotní řezy, redukční řezy a případně výsadby. Úřad služeb obyvatelstvu magistrátu města Plzně vypsal výběrové řízení na pozici ředitele nebo ředitelky knihovny města Plzně. Současná ředitelka Helena Schlesingerová pracovala ve funkci 4 roky a její smlouva končí 31. prosince. Nový zaměstnanec má na vedoucí post nastoupit 1. ledna příštího roku. Smlouvu na dobu určitou získá do konce roku 2019. Zájemci můžou své žádosti a životopisy zasílat do 19. září. O novém řediteli rozhodne výběrová komise. Její verdikt pak musí schválit i Rada města Plzně v říjnu. V další reportáži vám ukážeme Zbrusunovou školku. Ta vyrostla na území 2. městského obvodu, těsně vedle bazénu na Slovanech. Stavba trvala rekordně krátkou dobu. Postavilo se to zhruba za 4,5 měsíce, což si myslím, že na takovou stavbu je úctyhodný výkon. Je to dřevostavba, takže je to i taková speciální technologie.
Slavnostní otevření školky se odehrálo 21. srpna. Do mateřinky bude od začátku nového školního roku chodit skoro 80 dětí. Je to udělané na míru, to znamená, vyhovuje to, co se týče hygieny, požárním, všem prostě, tak jak to má být. Potřebám dětí je uspůsobená také zahrada školky. Už teď jsou tu 3 pískoviště a chystají se i další prvky. Malým žáčkům by se i díky nim mělo v mateřské škole líbit. Budou tady 3 třídy, bude tady zatím 75 dětí a 6 pedagogických pracovníků. Rušno začne být ve Chvojkových Lomech 1. září. To se tady všichni svěřenci školky sejdou poprvé. Do objektu Lochotínského bazénu se nově přesunula expozice Muzea sportu. Výstava je rozdělená podle druhů sportu. Prohlédnout si při ní můžete třeba boty, žokejeváni, plochodrážní motorku i jednu z největších ceností. Tou je dres Vladimíra Šmicra podepsaný legendami Liverpoolu. Výstava sportu v objektu Lochotínského areálu je otevřená každý den kromě pondělí od 10 do 18 hodin. V Měšťanské besedě v Plzni se odehrál 13. ročník Mezinárodního šachového festivalu. Ve velkém sále se v prvním kole utkalo 64 šachistů z České republiky, Německa a Ruska. Na startovní listině byl neobvykle vysoký počet dívek a žen, tedy 10. Součástí akce byl i bleskový turnaj, při kterém se šachisté dokonce zapotili. Pohledem na šachový turnaj končí dnešní díl pořadu Plzeň v kostce. V tom příštím uvidíte třeba reportáž z průvodu Vendelín nebo ze slavnostního otevření nového divadla. Proto se nezapomeňte dívat.